side of the Khedive. Select your hero. Já dělám soldiera len teraz, ona. Jo. Nemají tam žádnýho. Kvůli spectatorovi. Já hrám teda supporta? Jo jo, okay. Ano. Dobré, jakého supporta? Zenyatu například? Hanzo? Čo? Mám napísat, či se možno vrátit na do lobby. A meta ty můžeš hrát Genjiho třeba, víš? Jo, já myslím, že se bude do toho lobby. No, nevíš s nima nikdy. To je fakt super. Asi hrajem prostě, možná to hodí během hry do lobby. Náhodně. Ne, tak jo, ten bar se připravil. Jo, oni to budu dávat, keď budu prehrávat, tak to dají do lobby. A pojď se znovu. Kame, ty opravdu jdeš Hanza? Ne. To je kvůli spectatorovi, keby náhodou ma chtěli napísat. Tak, nejseš trochu paranoidní. Paranoia? To ti někdo povedal? Někdo, kdo má poznat? Zjistíme, co má je. Zjistíme, co má je a uvidíme. Jo, máš řekne, až půjde, ale... Budem chvíli koukat nejdřív, co mají. Mají Diva. Orisa, ne? Orisa, no, Orisa. Jo, Orisa, Diva. Skočíme... Můžeme jít doprava na hrdy. Máme dva hrdy zpátky, všichni zpátky. Skočíme na tu video, no, kde je video? Nevím, já jsem se iba vystrčil popri vás a... Myslím, že vpravo hore, kde si vzadu. Ano, ano. Vpravo hore se nachádza, tam na té rimsi. Bude moci jít doleva nahoru, počkáme, až to nějak bude mít štít. Počkáme na tom buffu, dám. To je 8 sekund. Jo. Pojď štít třeba do čouku a skočíme... Budeš do čouku? Jo, ok, tak jo. Skočíme doleva nahoru? No, ne, ne, pojďme na tu video. Jdou. Pojďme. Jdem na point. Orisa je hodně low. Orisa na, mrtvá na point. Jdou down. Oni jsou všichni na point. Mercy venku. Jsem mrtvý. Má disco, mercy. Musím jí zabít. Ne, reset. Je mrtvá. Reset. Jo. Reset rychle. Mám ultku, jo? Můžeme pushnout. Jo, mercy, jejich mercy je mrtvá, musíme toho využít. Dostal jsem divu z mecha. Pěkné, vraťte se. Nemají divu a nemají mercy. Tak budem rychle, až tam budem tělešo. Můžem. Jsem tu. Ještě ne. Tak to mi řekne cíl a půjdeme, jo? Zkusme tady s náma. Můžeme jít teďka. Jsme mercy. Jo, jdem. Jdem. Mercy tady není. Je tam napravo, kde jich startuje video. Jo. S mercy, tady pojď. Jsem hodil, dostal čo. Užívám hůčku na mercy. Jo, bohužel. Diva zpráva zlutná. Support u nás. Je pro mě. Jsme to na pointu, jsme. Jsme tady na pointu dát damage, jsme to. Orisa. Používám ulti. Je použili. Vidov je zase na tom stejném místě. Použili tady. Jdete na point. Jdeme na point, všichni point, je tam mercy. Ta diva mě zabila, je u nás v čouku. Lucio. Soldier. No soldier to mám. Soldier. Pěkně. Diva na pointu. Rest, zkusím mi vytrčit. Nevystrčím, já dám místo nějakou, budeme čas. Je tady mercy na pointu, potřebujeme zabít. Jsem down. Taky. Pěkně tohle vyhraný, ne? No ještě jsou tady mercy. Za kouku bude mat vůčko. Potřebujeme tu mercy zabít. Bojujem, všichni to všechno použijte. Tu mercy na pointu. Mrzva, konečně. Lucio další cíl. Lucio má jedna na pointu. Tvej. Soldier tady.
Soldier. Soldier je na pojďku. Discord. Soldier. Mrtvej. Půjdeme středem. Já, Meta, Tomek. A vy přijdete vpravo nahoru, jo? Vyskočíme středem na point. A vy tři půjdete pak zprava nahoru, jo? Až vám řeknu. A mám ulty. Jo, můžeš použít rovnou. Tuším jsem divu zahliadat, jak uletěl pravo. Taky jsem ready s ultkou, jo? Běžte nahoře teďka nahoře. Musíte Discord hitnutý. Video je nahoře. Je tady do toho asi. Tam v Macu. Jsem umrl jsem. Potřeba nepoužívej to. Ale tak použili. Jde bojovat. Video je resnuta. Je tam 4. Video mrtvá. Jedu na point, budu mít... Použij Vizor. Jo, použij. Použij. Merci Discord, dobra. Rodol Discord. Díba mrtva. Rodol, slow. Tady jsou... Používám ulti. Jako dělá. Dva vlevo. Lucio na pointu, Lucio, zapíte Lucio. Tak zase nedáme reset, všichni reset. Jo, můžete tam kamikaze, co nejdřív. Umre. Na, ulti na ready, zeno. Utíkejte zpátky, ještě utíkejte. Kamikaze, pěkně. Ulti na ready. Pojďme zkusit všichni dohledu. Použijeme, nepoužijte zároveň. Při první smrti použijí Laša Učko, jo? Mhm. A čo já counterním? Trans, nevím, čo stop. Jsou nahoře. Vydáš na pointu, když to tam bude vypadat blbě. Jdem nahoru. Jo? A tady? Ještě ne, ještě nejsme. Ještě 5 sekund. Dobré, můžeme. Já jsem ready. Můžeme mít, jdem nahoru. To podědu nám jde diva. Použili Lucio, ještě nejdem na point, jo? Nejdem na point. Diva zabila, yellow. Užíváme a jdem na point teďka, jo? Půjdeme na point. Point, pojďte. A Gashi dá útko, jo? Gashi útko. Na pointu. Zadar rohlu za nami. Mercy nahoře resuje. Jsem mrtvý, hangi. Já tež. Používám útko. Jo, používej. Mercy. Prodok. Lucio? Jste tam asi ve dvou. Tak jestli... Jo, jsme ve dvou. Reset. Použili Soldier Lučko. Použili i Valkyrie, myslím. Jo. Pěkně. Kamikaze zůstává nahoře, jo. Gashim. Na online tam zhodil Lucio. Jo. Já jsem šel učit. Na point, ale to jsem myslel. Máme nějaké účko? Teď ne, ale dobiju to za chvíli snad. Jo, pojďme dobít Valkyrie nahoru. Myslím to máme těž rychle. Jak mi můžeš Jelaš hodit boost? Zkusím tam časy. Diva nám půjde zase dozad, s tím počítejte. Nabijím ti tady útku, jo? Budem tady nabíjet chvíli Jelašu. Je nahoře, Diva. Tady nahoře jsou, víš? 60%, 70%. Zazadu, kdo jsi? Zazadu je Mekry. Máme 10 minut, 10 sekund. Běžte na point. Pojď. Nemají healery, pěkně. Všichni použijte všechno. Rock na point. Dvě další tady. Soldier je na levou, na balkoně. Já to si vezmu soldier. A, je mrtvý. Discordnutý. Dobre. Pěkně. Respektivně pěkně, ale ne. V overtimeu, ne? Jo. Aspoň to nebudeme muset hrát druhý raz.
Zase zem. No, můžeš i, když se chceš, tak třeba ano, nebo tak, jestli... V podstatě mi je to jedno. Zen je ideální, ale Zen je jako nejlepší. Dobré, dobré pre mě, Zena má najet nahraného. Aha. Zase rife? No, jak se cítí tam, jak můžeme, no. Jinak ta jich diva není bohvě jako dobrá. A když nás zkusí flanknout, tak když se otočíme, tak ju strašně rychle zabijeme. Strašně overextenduje. Jo, dobře. Aha, oni mají podobné ranky jak my dokonce, mi přijde. No, je tam jeden, co měl dva, ale propadce na 2-7. A jeden 2-6. Jinak jsou to goldy zbytek. Už já jsem mal 2-8 a pozri se na mě. To zní až taky. Vem si meta na druhý point toho. Junkýho, jo? Jo. Kami, neměl by se vyšplhat nahoru? Ne, tam nechoď, tam tě jenom stejme někde. No, jakože je to dobrá pozice, hoď jako. Tady nahoru, víš? Kde? Hen tam jsem vydával chodit Winstonou. Že tam čakají, na tej strežke. Nebo tady je to dobrý. Buďte všichni tam, jak je Gashi. Kami, ty tam buď jako s Gashim, měli byste být pořád spolu. Je, počkej, Kami nehrá Winstona, kým to je? Fakt, keď furt každý na něčom jinom. Já budu skautovat. A půjdou oknem. Jo. S tím amplifiou Kamiho, jo. Tak. Jo, je tady Tracer, jde dozadu. Prošli doleva. Ne, Tomku, vraťte se všichni na ten high ground, jak jsme byli, všichni se vraťte na ten high ground. Tak jdem point teďka, jdem point. Merci, Discord je tu na boku. Diva na Tracer je tady. Jo, beru si Tracer zady. Jsou na pointu už všichni. Jo, Lucio na pointu? Jdeme ani, no. Diva má zabila na tom high ground. Ale je low, přijde z balkona. Potřebujeme Merci zabít. Mekry je cílná. Na pointu Mekry. Já už to nevydržím. Sorry, já nevím, Gashi, kde jsi byl? Já jsem na tom hejgrad, že Mativa Daivla zatlačila dovnútra. CS shit. Ještě tady stoluju. Mám skoro ult. Kým to necháme? Říkejte, když umřete. A tak. Zdupal hněď, že Diva má tam Daivu, já potom už se zemřím. Jo, pojďme na ten hejgrad. Pěkně. Nice. Ultka, no, zora. Mám visor. Já uteču odsud. Winston low. Jde na tom high ground, jo. Co tam u toho velkého? Kame, jak jsi tam vylez? Rocket jumping. Říkejte, když máte ultku, když dostanete, jo? Použijeme teďka, zase Jelaša při prvním... ...mrtvení. Jsou tu dole pod tím mostíkem. Použili Valkyrie. Jelaša použije při prvním. Pojďme pomoct Metatronovi. Mám ultka. Nice. Diva na pojďu, nepoužívej Jelaša. Potřebujeme pomoct za pítala, na hrade. Ah, jsem mrtvá. Použiju ultka. Aha, použijte účka, prohráváme, víš, vidět. Kaši může taky použít. Čekám, kým dovolu. Jo, tak asi ne. Jelaša už nepoužije, a Kami taky ne. Mám Tracer někde v zádech, jsem tam měla. Jo, mám. Je na hangroundu. Na Discord. Můžem tady Tomku zabít. Nějaká Jenny. Pěkně tak, já šel teďka při první smrti, jo? Mhm. Čerem jde někdo, pozor. Ježi, já jsem šlal, no. Ne, nejdu ve středu. Jsou na středu, půjdou na high ground. Ne, nejdou na high ground. Jdou středem. Chtějí středem. Winston Discord.
Měl jsem mrtvý. Jsme to běžno hejno. Diva Discord pol HP. Máme choráky. Okej. Pěkně healnem se a... Na tom hej, na ten hejground tu jdu traja. Jo, ale ne, nemají toho Vincenta teďka, nemůžou jít úplně. Může nabíjet tučka. Můžem zabít tu Divu. Jo, jdem daně, jdem daně, pojďme ne. Divu jsme vzali, je tady mrtvý. Mrtvá, mini Diva. Pěkně, pěkně, pojďme se rádi. Zase je to zdrželo hrozně. Nabíjte si učka, meta už má. Já mám. Tak meta dá až... No, až jakoby půjdou, jo. Já řeknu. Kam si nabíjí učko, já tě chráním. Se začne fajtit, bude mám. Pěkně, pěkně, pěkně. Běž na high ground. A s Gashim, jo, buď Gashim má taky, tak nabiju Gashim učko ještě. Já tady dostávám damage. Máš. Už jdou nahoru. Jo, budu hejka, budu hejka. Použit. Použit. Nice, nice, jo, dobrý, dobrý. Plus si nás koupil dole. Vlastně zase mě tady, mám tady Mercy a... Mám tady ještě McCree. Toho velkýho tak už dívou. Winston Discord to ty. Jo, to by ho zabít. On tě kamí. Okay. Zpátky, zpátky, zpátky. Můžete za mnou? Máme tady nějaký picky ještě. Na heal crown. Díky, díky. Ty už utečou. Jo, jo. Jinak jako jak mám držet hubu s tím, keď někoho dávám orby a tak, tak hovorte, já len prostě, že abyste věděli, že jste v pohodě, že jo ne. To krásně, ale jdou středem, jdou středem. Pozor, meta, pozor, meta. Pryč, meta, pryč. A, ah, meta je mrtvý. Valkyrie, Valkyrie, Valkyrie. Jsem mrtvý. Musím trošku zdržet. Mercy, mrtvá. Budu dávat na pointučku, jo? Ne, nedávám, ne. Použili jsme 4, nevadí, nabijeme zase, nabijeme. Umře teraz nabíjet je Laši, jestli mě dává. Kami a meta jdou nabíjet, jo, já vás chráním. Už tak dostanu damage. Kde jsou? Jdu na high ground, jdu na high ground. Vlavo hry jdu. Levelu. Pravo. Meta zůstaň nahoře, nechoď dozad. Pořád jakoby nevěděli. Pozor, dívá tam, už jeho půjdou levo, půjdou levá, půjdou levá, půjdou levá. Jdou, jdou, jdou. Jdem. Pěkně, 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 nice, cash. Já jsem se nedíval. Máme 4 na 6, 5, 5. Máme 3, kam to hodila, proboha? Pojďme na jednu. Tam byli, já rovno to použil. Můžem nechat studio, nechte tu dvě, nechte. Pěkně, pěkně. Já jsem rozprával zase s drove, otočil jsem se a zabil jsem dvě. Kami nemá učko, ale jde na bíl. Máme Zaru McCreeho, na high groundu našem, na těch schodech. Už jde, už. Pěkně, pěkně. Nech, dej hory pryč, pryč. Sorry. V pohodě, já už mám 85%, jo. Takže... Diva Discord. Nechtej. Pozor, levo, mrtvej. Ej, nestihnu, může mít levo proti. Pojďte, tady. Tady se smersi. Nice. Yes! Tak to hraje, dobré. Pozor, point. Dobrý, teďka budu čekat na tu divu a bude poslední fight, jo? McCree v hlavnom chodě, discordnutý, yellow. Použijem všechny učka, dobré. Jo. Tu jsem měl dohodný. Oni budou mít ale zase taky všechny učka, tak pozor, jo? Už tak Gashi skočíš na point. Jdou jinak, je tady v opice před mainem. Jsou celkově na mainu. Ne, jo, jdou main, skočil na mě. Používám učko. Nechci mluvčit. Mercy dole. Nice. Jsem mrtvej. Proč mi nejdeš zvednout, jo, ty jsi takhle divně. Že se mi to laguje jako kráva? Ne, ale ty jsi umřel na tom sloupu a já jsem tělo jsem viděla jinde než ten rasovací kroužek, takže...
the game. Filipe, ty už nečteš myšlenky. Čím, že použil hned tak to učko? O, já jsem dostal like. Pěkný MVP, 50%. To máme po první, ne? Tam někdo má. Asi jo. Například ta diva nebyla bohužel. To ne. Ta diva tam dost. A co, máte radši Kamiho jako damage anebo jako tank? Tak nikdo nejsou tak, jako, čo je super. Jako určitě proti Karelovi se nemůžeme rovnat. Ale Kami keď defuje takto na highgrounde, že stojí ako má, tak je to super za damagera. Ale ako náhle začne špekulovať, čo by kade flankol, tak vtedy je prúser. Lebo ako nás, to sú veci, ktoré na solo queue fungujú. Ako to robím aj ja, ale proste na týchto screamoch sa to strašne nedá prehyvovať, keď si desi v predeli. Kami vezmeš tady Mekry. Môžem. Rain nebo vezmem. Já bych vzal dive, spíš to je jako mnohem lepší. Tak. Dive? No, ale můžeš hrát klidně junkyho, junky je dobrý tady. Zas budeme zastavovat v tom choku. A tam je dobrý junky. A až budeme v tom choku, tak Kami si vezme jakoby tu pravou stranu, tam většinou chodí Tracer nebo tak. Damage increased. I can't wait to see you all in action. Ale zajímavě vybírají ty pí. Ano. Teď jim King Zero. Ne, Dorado. Tom King Zero. Tak King Zero máme taktiky. Jo, a Kami chrání Kašiho, jo? No jen proč dělaj do rádolu. Ahoj, Kaši. A já ochraním těba, ale. Ale někde jim to lívnul. A pauzu. Napište mi, jak se pauzuje. No, se chtějí hrát, tak ať hrají. Tomku, když tak pryč, jo, půjčeš kok na útěk. Ty to asi nemajú moc. Jasne, ešte mi zastřel. Jaký je král zabíj, chudá. No, to restartnul proste. Vidíte? No, hola! Máme ten hajíková. No, počkej, čo? Uvidíme, to nechají. Tak, Dorado sme vyhrali kontumačne. Áno. Lol. Tak neudeláme im spíš lobby. Ne, tak... Asi dávaj to Dorado. Oni to neumiej, podľa mňa. Podľa mňa vôbec nevedia, ako sa s tým robí. Jo, tady bylo totiž nejaký... že měnili nastavení, že jo. A teraz je tam vejtu. Tak poďme tady tam, ty tanky tady. A no, Kami, můžeš, ty máš lepšího toho soldiera mnohem než Mekry? Ale nechceš, napsal to, že si to vezmeš tomu. Jako soldier byl můj main a mám na tom desiatky hodin nahrané, má za Mekryho mene. Já mu to napíšu. Že to založíš. Jdeme zatím CS-ko? Já jdu natáchat rychle se zpátky za minutku. Soul dress?
Jsou, jsou, to je jedno, to pochopej, to je jedno. Pochopě. Já jsem se upsala, jak píšu, a nekoukám, co píšu totiž. A jak já se taky odskočím asi. Tak jo. Teraz rýchle na loadingu majú výhodu. Nemáme tu ďalšiu. Ty to nemáš piť. Ale to je moc pěkný, vlastně lobby taky tam máte, tu tavernu. Jep. Počkej, jak se to dělal? Sem? Jak to zmizlo celý? Máte? Jako tady tohle, tento menu, no, myslíš? Abys neviděl, no, čistou obrazovku. Jak to bylo? Nevím. Já taky ne. Krelový? Jo. Já jsem tady. Počkej, dávejme jim tipy, až keď vyhráme. Dobře, teďka třeba budou hrát strašně pasivně. Hej, no však to takticky, zóne. Diva chodí moc solo, takže teraz bude stát na mercy a nič nebude robiť. Třeba tak, že pokud půjdeme King's Road, tak Krel tam bude mít záriu. Tak určitě třeba Diva základ. Hej, poraďme im, že treba fokusovať tankov. A co ešte? Že když dá tu kouli, takže ji musí co nejrychlým zničit, že jo? To by bylo tvrdý teda. Ale tohle možná asi ví, ne? Tak jo. Ty vole, myslíte, že to je jeho smurf účet? Koho? Toho jejich kouče. Já nevím, kde je jejich kouč. Max Megamouth. No to doufám, že je to jeho smurf účet. Tak. Vzhledem k tomu, že chodí kompeťáky. Aha. Už i. Tady. Dohromady jednu hodinu hral. Kompeťáky. No to som chcel povedať, že Karelovi by sme mali asi teraz vybaviť nejaký smurf účet, ktorý by mal náš rank. To teraz, keď sa to spriemeruje, tak Karel nám to pekne zbíha. Však hej, nech, áne, sa mu zložíme na nový účet a pôjde s nami kompetky. Dá sťahať. Tak mne stačí nahrať a mne spadnú na 3000. Stačí, aby ste... Tak alebo ti stačí hrať chvíľu s nami a tiež spadneš na 2000. A to můžeš spadnout? Nebo ne už? No jasně, na 3000 spadnu. Já myslím, že to jako... Jo. Už jsem byl platina. Myslím, že u toho už se nepadne. Že to tam budeš mít zobrazený pořád, i kdyby ses dostal až k silver. No jak tak spadáš, tak se to mění. No, Kavi teraz úplne je celý spokojný, keď mu hovorí, aký sú prost. Jak on vždycky píše každému, že aký je dobrý, keď ho porazí. Nie, iba celkom píšu, že aký sme dobrí a tak. A to je presne jak teba, keď kto si porazí, tak mu tam vypísuješ, aký je to mafia. Jaj. Ale ono... Teraz fakt mi to pripadalo, že boli takí dosť jednoduchí, že nevedeli sa ani vyhýbať a podobne. Hej, to je to. A stačí, že máme platina ako 2500 rating proti nám a to sú už úplne hotový pros. Not enough players. What? Možno má niekto pomalšie. Ja, voda to občas trvá, no, tady tenhle stres.
A na defense. Jo. Takže statickou kompozici teďka. Jo, jo. A tak podobě taky tohle? A máte všichni teda černý skin? To všichni? Já mám určitě černý skin. Relativně. Určitě. Já mám takové barevnější. Trošku. Tak co, budeš nejvíc dostávat čout? Jseš nejvíc vidět. Krel je v pubertě. Já se schovám sem, mě nikdo neuvidí. Do stínu. Ruský puberták. Ale jako... Jestli jdeme torba prej. Jelaša? Chceš vidět, co jsem si koupil? Krele? Nevím, jestli ti to zvykneš, nebo ne, ale... No, rovno jsem stal pred tebou. Že ale tuto, keď sa postavíš, že jak sa tuto zrovna spája tak tá čiarka, tak odčiaľ môže strieľať do dverí, ktoré sú na high grounde, keby náhodou. Dobre, nie? Koukej, keď to som si pořídila ja. Ty si chránený proti sniperom. No to som presne vedel, že ja som iba čakal, ako to odtiaľ vytrať. Ty ešte ťa napoviem? Ja som to napoviem, dobe. No, tak meta bere ten hotel, jo, aby neprošli ho tam. Mají video asi? Pozor. Jo. Držíš shield? Budou tím, já držím. Počkej, no a sakra. Budou na ten high ground dozadu. Hej, budu to chtěl obehnout. Už tam jsme šli. Nabijím štít. Budeme hrát defensivně, nebudeme chargeovat, jo, nebudeme chargeovat. Pozor. Pojďte doprava tady za ten, zpátky, za ten hotel. Jo, všichni zpátky. Pojďte zpátky. Hele, range spadl. Jo, dobré, oh. dobré. Ale nechoď tam, jo, teďka, také. Soldier je... Soldier, anebo dostal. Odkud tam mám Soldiera, hore na e-groundu. Potřebuju healthy dome, jo. Jo, čarni. Oh. Jsem dala bydou. To tam má stopkovi. A jsem down. Jdu kontestovat chvíli. Tam mrtvé. Všichni pryč. A to se stane, když někdo proti nám nepíkne tu taktiku, kterou chodíme my. Máme špatné spawny, jo, takže se vrátíte všichni. Čekáme tady u konce. Necháme, nedáme daj. Necháme. Máš učko, já si z něj udělám učko. Kam se líp cítí na Soulgearovi? Hej, lebo mám tam healing. Můžem Filipe. Tak charge, pojďte dopředu všichni, dopředu. Charge, ty. Nám umřel tady, bacha, ta video je nahoře, ho nemůžu resnout. Poreším jim, video není. Resuju. Děkuju. Řekni tady, když bude někdo v zádech, nebo jsme tady dopředu hodně. Koukáme, pojďte brát ten choke. Mercy, ještě low, tady. Low. Pěkně, mrtvá. Berem choke, jo? Berem choke. Meta, jdi nahoru dát past. Kdyby tam skočila ta video tam. Video je až no. Vzadu. Jo, pojď tam past, bacha, ti neslíma. Dám ti štít. No, drž. Dobré. Povedz mi Tome, kdy by vybíhali. Je tam diva. Diva, hlavně diva. Pěkně, pěkně. A mám multi. Mám low shield. Budu používat graviton, jo? Budu používat graviton. Nemám shield. Je tam video hore. Jo, je low, musí spát. Mhm. To se tam je. Diva zezad, diva záda, diva záda. Chargenu. Budu používat graviton vepředu, mají Lucy obí. Ne. Ale jí má Lucy, snad se bych vydat Lucy. Zezad dostává teda diva. Ne. To rozutěkaný strašně. Oren. Oren Harma jsme vedl. Jsem mrtvé. Ty jsi tam... Tam bylo to, že my jsme mali toho Lucia a Divu za kultom. A to... A vidovo zhora sniperila a Tomek, ty si to chargeol vtedy dopredu. Vy si sice mali ten choke, ale oni se na to vysrali a prostě traja to obíhali. Co to je? Tak zpátky. Tam je Reinhardt musí první. Já vám mám. A Tomek teďka pro zpátky, jo, necháme jeden point asi. Nemáme šanci teďka proč ve čtyřech, jo, tam mít, takže budeme bránit. No možná, nemáte účka? Tak až když dá účko, tak můžeme.
Tak, mohli bychom jít, pojďte. Jsem ready. Charge. No tak ma... Zabil jsem. Jo, tak resuju. Já už mám, už resujem, pojď, tak jdem hned. Dem. Jsem vydal mrtvá. Dva mrtví. Tohle bylo hodně blbý. Jdete na pilu. Protože jak jsem byl spoza rohu, tak rovno Soldier tam vystřelil. Tak zpátky jo, kam je zpátky. Nebude lepší jít ten dive, abyste mohli na tu vidu skákat? Já mám ping 600, tak já ne. Jsem rád, že... Ne, necháme tu vidu být, budeme tady hrát okolo u rohu. Jsme tady všichni, tak můžeme jo, Tomek dá charge. Charge. Jo. Vy to bude zase. Rajna, zabijte Rajna. Discord. Video je nahoře, jo? Ale má vám, kdybych si někdo do nedal jeden. Fu, jsem mrtvý. Já dám na tlačej furt. Ne. Jsem mrtvý. Jo. Opravdu ta video je problém, nemůžem ji nechat bejt. Já dám teď připravit, mám tyhle, co mohli vyhrát. Meta, počkej. Dej účko. Video mrtvá. 3, 2, 1. Restnu ta video. A běžte na point. Ne. Já jsem mrtvý na to video. To lepé svični. Cože, na co? Ne, jaký dajhovací tank. Jo, oh, okej. Okay. Tady tam před tu zatáčkou. Nahoře je diva. Jo, já se stáhnu trošku. Vyro je mrtvá. Vyro je mrtvá, zkusím charge. Mers, vepřed. Skáču Mersi za chvilku, teď. Je discordnutá jsem. Je mrtvá. Dáme toho Reina. Máme na payloadu Lucia. Low a Discord. Budem advisor. To byl zpátky? Jo. Já tě nechám healovat, Gashi, teďko teda. Mm. Charge. Mám ultinu ready. Dávám očko. Asi už nedávajte další. Dávám mu očko. Já tady. Tracer na mě. Buď carry u payloadu, je tady papička. Pěkně Gashi. Zvládneš se vrátit, krále? Jo. Tam jenom čistoval Mercy, když byla low. Sama. Tracer! Pojďme na ně, nemají Lucio. Pozor! Pojďme na ně. A. Já dostal jsem to. Tracer dá. Pěkné healy, gotcha. Ko? Já jsem mrtvý. Udržíte babučko. Držím tě. Díky. Jsem mrtvý. Kusíme dva, já. Ještě jenom. Bývá za chrstom. Nepoužívej to. A už můžete vlastně, jo, vůbec. O, já jsem spadl. To je čurák. Hodí, já jsem tady. Lucia tam kempuje na tom pilu. Jo, já budu zdržovat. Já mám lůčko, nemusíte mě healovat, jo, healujte ostatní. Soldier low. Tam dole. Lucio cíl. Reinhardt. Reinhardt is close. Já je odpinknu. Nice. To dáme, ne?
za to nebolo moc dobre. Meta? No. Tuto, keď po, tuto celý čas za Reinhardom a keď budú mať niekoho na high grounde, tak je to tvoja robota, hej? Za junka. Keď tam bude napríklad Soldier, alebo tak, tak proste vyskočiť mainou hore, aj keď by si ho mal iba zhodiť. Hej? Jo. Ja. Kam, ty môžeš kam jemu pomáhať, ako v tom, že tam budeš strieľať, ale nepôjdeš ako sám nahoru. Je to moc dlhá cesta. Mhm. Spíš sa drží za rúd s Gashim a kdyby niekto flankoval, tak máš flashbang. No, no, no. Ale dúfam, že nikto nebude flankovať, takže všichni budú tam v tom rohu. V tom, jak je tam zatlačí štítem. To je jak když hrne sníh, tak, tak je tam nahrne do toho rohu štítem. To budu dělat. Flowing, lehkej. Dúfam, že tam nebudou mít zase tou videu, já ji nemám ráda. Pravděpodobně budou. A budou, tak ignorujem videu a když se držíš, děláš na tom pointu, jakoby na pravé straně, tak tě nevidí moc nikdo. A nebo na levé, když je tam vzadu. Je někde mimo. Takže jdem rovnou a bude charge, jo, buď to připravený na to. Tomek řekne. Idem tam najprv za sochu za sochu, ne? Ano, za sochu, ano, za sochu. A pak co nejdřív? Ten charge, ok. Ano, tak buď to prostě připravený. Já myslím, že budu střílet Tomka, tak nechte tam na Tomkovi. V začátku orb. Pozor, budou tady někde? Levo. Vydou za dvou. Pachá, bacha, zprava. Pravo, pravo. Junker na high ground. A jsou na tom high ground. Vydou jsem musel schovat jednou jak. Měli bychom jít doleva. Doleva, doleva, doleva. Jo. Pojďme se vrátit teďka Tomku. Tome, se vrátím, vrátím. Já nevím, já ho zkusím resnout, ale... Ok, ok. Mám ho. Budeme doleva hotel. Doleva, doleva hotel, hotel, hotel. Běžte. Pojďte doleva hotel. 400, 200. Ten point, ten point. Ten point. Skáču dolů. Pojďte point. Prosím, Lucia, Lucia yellow. Mrtvej. Roadhog, Roadhog. Vidou dole. Všichni hoga, všichni hoga. To mrtvý. Nice. Mrtvý je u hoga, mrtvý u hoga. Je mrtvý, je mrtvá. No je, tam je pacha na toho okno tam. Ještě někde? To junk red. To junk red, jsou tam, jsem tam. Ok, můžem dopředu, zůstane Gashi, jo, na payloadu. Jo, má, mám kytek high down. Pojďme dopředu. Ještě ti tam hodím orb. Zezadu je junk. V zádech je junk. No, ztratili jsme tam kapat. Pekněte, pekněte. Young mrtvej. A mám multi. Já mám taky, počkej, děláme graviton metra, meta combo, jo. Moje ultka je taky samozřejmě ready. Tak, já musím se počkej, ne. Nemám, mám 27. 99. To Mac charge, ne? Udělá prostor. Mám malou, ale charge. Můžeš jet meta. Učko, učko, meta. Jo. Jedu. Solo. Mercy zabít, Mercy. Transcendence ready, můžeme ji používat. Mercy dole. Trans. Nice, nice. Roadhog. Ještě někdo tady? Tak. Dobré, máme point. Vidov je hore. Tomek začne příští fight. Tomku čážni, já ti dám bublinu a až budeš za tím štítem, tak pak můžeš dát ultima. Jo. Takže všichni za štít a počkají na Tomkovo initiation. A budu ti takhle chargeovat tady jako doleva do toho macha svůj do Vidova. Jo, jo, doleva, ano. Můžeš teďka pomalu. Jo? Jedu. O, oh, cože? Co tam pas? Pastička. Jo. Ne. Tak jedem. Tak dávám učko. Jsem mrtvý. Lucio, one. A já. Jdu dovol.
si tam sám. Jo. Až nejsem ještě měrsi, mě tady chce trošku. Kdo tam a kritika hnal, to řekaj nazad, nechtěl. Já si nabijem. Mám používám už, že? Jo, použijem. Jdem, jsme tady všichni, tam mám štít. Já nemám nic a jedu. Zpátky tam, budu zpátky. OK. Ten hok, to hok tam. Tady Lucio? Lucio dostal dvě. Jejich mrtvý půjde, mají... Lucio, res. Pro, vrťte se. Ano, trošku se vrátíme. Mám high noon. Charge noon, takže dej se tam. Ale budu mít shatter. Mám ultku ready, jo? Nice. Čekáme na to, jo? Ok, meta, meta, tak asi nečekejte na tom karo, tak meta prostě, ty vole. Tak ne. Jdem. Poslední fight použijte všechno, jo. Merci mrtvá. Jsou tady na pointu všichni. To jsem nemusel, ale možná jo, protože... Orisa poslední. Lucio nedal bariéru, že? Pěkně, kam je bere levou, já beru pravou a nejdu. To se nestihnu. To mě jak připletl Lucio do toho šetru. Jako to jde, že mám 40 ping. Meta, ty máš asi golden damage'ak. Prosím? Ty máš golden damage'ak. Jo, 16 tisíc. Ty máš. No, Junkrata budu nerfovat, nebojte se. To je na tomhle. Jsme měli tomhle takový dobrý plán tam zejít. Skočím, že jaká to je pokazilo. Měli změnit tady. Kolko jsi měla healing, Danieloš? Já ani nevím, tyhle. Okay. Já jsem na to nekoukala. Ale... No, já mám tak, ze zvedavosti. Ale potom si tě můžu podívat v tom videu. Mě nepozeraj. Už nebudu chci vědět. Ale nevíte, jak se dá snížit FPS? Teda ping? Mít dobrý internet, no. Nastaveně mi to nezničíš. To nějak to nejde, protože to je strašný. Ale ty bys si chtěl FPS, aby jsme věděli znižit. Já to vím taky. Ale ping je strašný. Alebo i ping bysme věděli zvýšit. I'll be watching over you. Já myslím, že tady na něm bude moc skočit. Přímo u toho prvního rohu. Mm-hmm. Oni se určitě nepodívají ven. Někdo umře na Metatronovou bombu někde. A jak měl bych 6 na 5, tak na ně skočí. Mám tady na střeše? Jo, byl bych na střeše. Ale zase tak Tomku, aby nás viděli, jo, jak naskočíš za nějaký roh. Tak Gaši tě nevidí. Dobře, mě se. Podívej se na mě ještě. Kámo, to je hnusný. To je úplně... Jak mám úplně nějak jako nízký toto. Tak celý tvůj ksicht všechně těch vasů je celý bílej a máš tam jenom ty textury, jakoby ty rysy. Ale je to jinak celý bílý. Kdybys byl zesátý. Já jsi v pírnu, já jsem si to myslel. Je to co mají, jestli vidíte někoho. Jsou všichni na pilotu Fara, pozor. Fara. Nejdem Fara, jo, nejdem Fara. Je tam Zen. Zen, a nejdem ho. Nejdem, zdi, vady. Pěkně, divba z mecha.
Máme výhodu. Paraj nahoře, pojďme pryč, Tomku, pryč. Padl pryč, jsem. Pryč, skoč pryč, skoč pryč. Jo, jo, jo. Je pěkně, pěkně, pěkně. Pojďte, pojďte tady. Tomku? No já vím, do toho čouku, pojďme zpátky na nádvoří, všichni zpátky na nádvoří. Budeme v čouku inišovat, jo? Tam jako trošku heal. Tady v tom čouku, jo? Máme Junkrata, máme výhodu tady velkou. Pěkně, má jednoho pryč. Fara je tady nad náma. Fara za náma. Vidou, tam je... Vidou, jdu vidou, jdu vidou nahoře. Já držím ten čouk. Fara dole a nahoře je ještě někdo. Vidou je vpravo. Mám ulti. Počkej, tak kde jsou, když tak jo? Před čoukem jsou tři. Jo. Je tady Zen a tak. Mám visor. Teďka z toho high groundu by to mělo jít pěkně na ně. Víš, kam je trošku dále, jo? Pozor, střílí vidou zlevo. Krále, když se posuneš blíž ke mně, tam se bojím vylíst, víš? Jdou zleva. Jak zleva? Jdou přes kamy za tebou vlevo. Tam hoře. Já pomůžu, tam jak zůstane čouk, jo? Jsem tady celou dobu, kámo. Jo. Jak je to? Ano, vidím tuto paru. Prošli. Fara down, ale mám tu divu. Zdeněla ta na pointu? Zdeněla ta ještě. Používám účko. Tady je. Som down, za red fly, fara. Používám mrtě a fara dole. Diva, ještě tady máme. Vidou nahoře, jdu vidou. Diva low. Na Discord. Vidou, pěkně. A Tomek chaseuje moc. No, tak. Chtěl jsem vidět, proč ten Winston utíká. Jestli na hru není moc slow. My mají vidou. Mají fara. Ten ocásek je fakt ujetej. Je, no. To je strašně divný. Gaši. Daj volu high ground. Já jim tady katnu healery, nemají healery. Pěkně. Diva je z mecha a jsou tři vpravo pořád. Ramučko a zabiju healery. To pomoct Tomkovi? Vraťte Tomku, vraťte. Jo. Mercy dole. No, já jsem trapta. Mrtvej. Tomku, vraťte. A vy používáte účka? Tak jo, jdem. Ne, nepoužívej teďka žádný účka. Ne, ale Zeně a to je uvnitř. Zen bude low. Zen je mrtvý. Pěkné. Vracejte se, ať můžou healer. Necháme divu? Ne. Já jsem to zrovna bude tak trochu do půl. Mercy, Discord a pol HP. Mercy, Discord, mrtvá. Zpátky, Tomku. Jo, už utíkám. Mercy, tak to udělám, ne? Jo, všichni zpátky. Držte se dál, Gaši a Kami teďka na nádvoří. Hele, tady jsem zase v tom... Jo, nech je projít zase, ať máme líp. Trošku. Jo, necháme trošku projít. Ať je to auto. Zára. Teďka už. Zára, jdu pomoct Zára. Jdem. Nějaký healy? Už na payloadu healy se mnou. Nemůžu, protože tady... Mám na sebe opicu. Vzadu je stále ta diva. Na sundalam, ale má one. To už všichni čoku. Tyjo, ten... Používám mu. Co? Můžeme umřít na payloadu a vezmou to teďka, jo? Necháme si tady tu kompozici. Ale tam ještě můžu jumpnout tak. Ne, už nechoď. Aspoň to bude delší ta mapa. Jo. Vezmem si high ground, jo, všichni na high ground. Kami hlavně a Gaši na high ground. A jak se tam dostane? Schody tady, jo, ano, tamhle takhle. A schody. Necháme projít prvnímu rohu a pak na ně skočíme zase, jo. Zatím můžeme odstřelovat. Kami. Ano, jak jsem zasmažil dostat na high ground. Zase mi vystrž do dveří a dám ti orb. To je podruhý, to se tam neskočí. Něká? Pozor, Tomek je v nesnáří. Ne, nejsem.
použijem lůčko na Engramě. Pozor, je Lašo, dnes nás jich blokuju, blokuju, pěkně. Junkrat low. Tomek se healne a můžem použít tady. Tady jdem na supporty, pojď na supporty. Jdem. Mercy tady. Pěkně, nemají support, nepoužij ty. Ještě soldier tady. Tady se mi pěkně mrtvé. Ještě v opice. Mám tady v opici. Děkuju. Je, necháme jí. Ne? Ne. To je strašný zmatek, vykněte kde je to. Ty vole, co to je? Tohle to meta. On je na tom, na... Co to je? Na kitku, vole. Jo, na tom. Oooo, get right petty. No. To je spadnul teď. Já budu stolovat payload, jo? Fuck! Resuju, jo, tady. Já jdu tady na junkrata. Lapičák, kdo hala? Junkrat. Užívám mučko. Dávám mučko taky. A dám se tady Zen. Já dám mučko na payloadu. Zen mrtvá. Cože, jak mě to zabilo? Máme dva mrtví. Je to vyrovnaný, jo? Teďka tři mrtví se mrtvají. Já mám... Vyrovnaný, 3-3. 3-300. Mám moste Garšimu. Dobrý, mrtví nám. Tak bojujem, máme kratší spawny. Máme kratší spawny, jo? Vracejte se. Takže co tam jste? Jdu za kamikazem. Healer skill, ty nesu rady. Jsou 3 na payloadu, 2 na payloadu jenom. Já tady jsem pořád. Já ti blokuju damage. Nice. Mám už pedal. Asi dobré. 16 vteřin. Běžte high ground. Gashi, jsi na high ground. Trafil. Ne, neběhám to. Jo, hej. Pomáhám nahoře. Použijte všechny účka v tomhle fajtu, jo? Užili Valkyrie. Jdu za Nyatu. A Hunter. Nice, popice na payloadu. Diva vám. Jdu. Mekry ještě na payloadu. Nejde. Opice na mě. Dobrá, šel, proč? Diva se oblíkla. Tak ta holka neví, co chce. Nice. Prepare to attack. Raz, rád na to. Ten nered, že oni to nerestartnou. Ne, Domek, to bude na dlho. Yep. Oni jak to restartnou, tak budeme zase defovat. Horče ne. Vidíš, jak vybírají mapy. chceme zkusit tady třeba 3 DPS, můžeme zkusit. No tak rozmýšlej, kdo tu hrává Dimitřerou. No tak asi to bude jako... Je to jedním tankem. Ty Filipe, ty budeš tady... Ne, to není fér. Já jsem jim psal, že nehraješ DPSko. Já jdem Vidal, fuck you. To je takticky, dám si Vidal, aby jsem se dostal hore. A tak mi to někde sva... Ide. To jsi mohl jít po skore. Bylo by to. Ale to je rychlejší. To je rychlejší. Koho mám jíst, jak bude Jelaša s tebou král furt hore, tak či nemám jíst někoho, kdo tu viacej pohybuje jak? Ne, nejvíc tady za Nyata právě, budeš na payloadu. Či nemám jíst já tanka? Ne. No, Jelaša nemusí moc potvory. Bacha, aby nemali zase vidět. Mají junky, jo, bacha. Někde je pás. Já je schodím tady do začátku. Jo, je tady pas. Diva. To na tom high groundu. Jo, to na tom high groundu. Mají Raina a Junkretta a nevím co ještě. Jo, tam jdu. Tam budu. Máme Junkretta. Schodíme za high groundu.
Tak ne. Teď nepotřebujeme, posouváme payload. Rejny a miny, rejny a miny. Lucio down. Mám tady, pojďte mi pomoct, pojďte mi pomoct, jestli může. Chunk one. Jump down. Máme tady žiru vlevo, v baráku, jak jsou ty okna. Tak možná půjde z dvůr. Já bacha za váma. Na disku, dobré. Já si taky myslím, Filipe, že to není úplně fair. Jak to? Ještě jednou, no tak jako jestli mají 2,5 kábel a ty máš 3,5, tak jako... On to znaží jednoho nějakého silver kamaráta? Nemáme toho metatrona, jo, nemáme metatrona, pozor. Já mám účko, já bych to tam mohl chtít hodit na ten high ground. Jelej si ready? Aha, nikdo to není. Diva za náma. Tam je, v pohodě. Nebudem tři DB, proti tady tě. Tak pojďme 6 DPS, jak si to dáme aj tak. Ach, tak to se nechceš. Nebo můžeme zkusit 3 tanky. Jo, to můžeme, no. Na správně. Že se to hraje, pravda. Tak to s tím nebudu radit. To je skill dobit. Tohle. Report aimbot. Ale mohl tam být lepší play. Spíš budeme rádi, že tam bude něco na ty pointy. Jo jo, právě teďka... Jo? Nekecej, oni to už uměj. Tak Ilios asi dali, no. Buďme rádi, že se jim to podarilo spustit. A Ruins, tak já budu rád video tady na Ruins. Ne, pojďme normálně. Ale... Zkusil triple tank. Kamikaze nebude. Vidou Hans do Anna. Čo vypadala? Chceš zkusit video? Já, Vidou. No jinak, ne, Jelaše, jak jsme řešili tu presnost, jsem jim len tak zo strany pikol Vidou a mal jsem 60% accuracy. Během Roadhoga. Já myslel, že půjdeme do triple tank jednou. No ale ne tady na ruinsech, tady to moc nejde. Jo, to je u... Taková ta otevřená. Není s tou dírou. Vem Genjiho, ať máš změnu. A pak... No, se to nějak vykompenzuje. No Kashi může zeňat a Lucio, no. Spíš zeňat, protože... Kashi... No. No však, čo som včera pozeral, tak furt obidva týmy každú mapu Zeniata Mercy. Po prípade Outlast spravili to, že na miesto Zeniatu swapol na Soldiera a išli na 3 damagery, na Numbany. Ale minule ma Jelaša naučila trik za Widowmaker, že keď držím medzerník, že vyletím viacej do vzduchu. Kde jste, někoho máme ve spawnu ještě. Ory. Tomek ve spawnu. Čekáme na Tomka. Protáme vepředu, pojď zpátky. Na to. Já už letím. Mají Orisa, půjdeme zleva. Kami se drží tady někde, jo? Chuch, ale mám vidou. Pozor, jdou tady budovou, vpravo. Vpravo, jdou budovou, pozor. Pojďme na ně, na point. Já tady mercy mám, jo? Na té lávce tady takhle. Vidím Mercy, má půl, je mrtvá. Pěkně, Lucio další. Jsem z Macu. Potřebuji ho nějak. Kde jsou cíle? Roadhog. Co je mrtvý Roadhog? Můžem poprosit trošku hnilínku. Já jsem salezený. V prdeli. Hej, však pojď se vrnul, jsem on fire.
Jo, hele, budem tady vlevo se držet, jo, na levé straně. Tam může pomoct kamikaze, jo. Nechcem se vám smět, ale mám golden damage dan. Hej, no vidíš. Noobs. Kde je ten Tomek? Jdu mercy. Jdeš mercy? Jo, teď. Došel jsem mercy. Jo, zpátky. Metam zpátky. Pěkně. Pojď to. Hele, jde zprava. Zprava jde mercy. Šel bych na tu mercy meta, jseš tady? Jo. Tady vpravo, jo, vpravo, pozor, teďka ne, teďka zleva, teďka zleva, podělová, podělová. Podělová, půjdem tudy. Já mám ulti. Tak dej. Beru si soldier. Soldier mrtvý. Já jsem mrtvý. Jedou mrtvý. Myres. Použiju na pointu učko svoje, jo. Soldier. Co je pravo? Okay. Dobře, dobře. Tady je ta vidou. Pěkně, pěkně, pěkně. Možná mám golden damage. Nice. Rodok. Už se jde na Discord. Pojďte zabít Rodoka, nemá věc. Já jdu do Mercy, tady mám Mercy, radělou. Jo, je mrtvá. Tak Rodok teďka je tady na pointu vpravo. Mám ulti. Pěkně, pěkně, je paní. A tak. Možná, tak ty. Jsi se nabéhal, čo? Ne, myslím si, že iba nějaké 4 headshoty se mi tam podarili. Pojďme tady velkou změnu, jo? Pojďme tady... Víte, mám 6... Ano? Kamina na Rodoga? Nebo meta chce hrát Rodoga? Jo, ty dám. Jednou tanka. Dobře, tak Kami jde Reaper. A Gashi jde Lucio. Tak mám dát Reaper, hej? Jo, Reaper. A půjdeme, můžeš použít Facebook na začátku a půjdeme doprava, jo, do té, jak je tam ten mini health pack. Doprava tady budovou, hezké, a tady budem, když tady někdo bude, tak jdem proti, jo. Tracer. Tam Tracer. A už jsme se dělali, kam je Tracer za rek? Jsem mrtvý. Budeme tady v té budově. A Tomek umřel. Tady se budou svoji zdoriči, ne? Tak pojďme zpátky, oni nás poukujou, poukujou mnohem líp. Umřel jsem. A má jeden. Dobrý, když se tady zárek. A nestihl jsem tě zachránit, tak zpátky. Gashi nejezdí tam asi, ne? Tak zpátky všichni zpátky. Jdeme zpět. Kamina mrtí. Tak ne, no. Musíme projít doprava úplně, doprava a asi zabijem tu Orisu první. Jo. Pojďme. Tak běž dovnitř. Dobrý. Tak pojďme tam, pojďte doprava. Pojďte doprava. A jdem na tu Orisu. Až bude. Vidíš to, ne? Jdem ještě vzprava. No, mercy. Tak jdem. Lucio? Jo. Lucio mrtvý. Orisa mrtvá. Jsem mrtvý. Sound barrier ready. Tady tu barit, vidím tu mercy. Mám mercy. The wonders of modern medicine. Umřel jsem. Je mrtvá, je mrtvá. Pojďme Orisu. Jak ty healy. Tracer je tady.
No, na kon... Nem... Jenom dávám mě bombičku. Vlastně nevěrujem se. Beru point toho. Vidím Mercy, jdu po ní. Jde mi tam hodit účko. Tři zprava, tři zprava. Použijte už ještě nějaký poslední fight. Tracer mrtvá. Pěkně máme to, máme. Nepoužívejte už. Jo, už všichni se ani použít nemůžeme. Já ale se prosím, ani používaj to očko. No jasně, protože jste... já to dělám celou dobu. Kami, Tomek se mnou a všichni ostatní do té budovy tamhle napravo, jo, jak tam Tracer flankuje, nebuďte tady v tom čouku. Nebo buďte tady někde zalezli v té budově, jo. Tracer je tamhle vpravo, pozor na ní. Proudou kde zprava, taky půjdem tady na ty, půjdem do kami, pojď. Tomek taky do ně. Čouk, dem. Hele, Hawk je na pointu, tak bacha. Jo, pojď si čouk, všichni čouk. Zabijem ty v čouku. Pěkně, jdem na point. Roadhog point. Jde na vás zadu. Tracer mrtvá. Konečně. To je jednou, jo. Pěkně zpátky. Mám a nechte kašimu, Pěkně, uděláme to zda v seme, jo? Buďte někde skovaní. Musím hlavou počkat. Tak to jdu schovat. Jo. Pozor, čili, pozor. Pozor, nejde Tome, ještě Tomek pryč. Jo, já se tu teču. Ne. Jo, jdu vlevo. Budu čouk. Pozor, pryč. Budou čouk, jdou čouk. Mám tě kamí? Už je na mě to. Tady se máte v zádech něco, Reaper dole. Nice. Hory se dám. Jde na mě, Tracer. Táhně. Zabijám ty v čouku, všechny v čouku zabijám. Umro se tam. Nice. Rudo? Mám se tady mrtvej. Nice, musí jo. Ještě tam traja. Vezmu si Roadhog, Reaper, smerlí se na to. Reaper je priorita. Nice, jo, pojď, líp mi sami. Reaper je priorita pořád, jo? Reaper je dole. Mercy v choku. Mercy v choku. Pěkně to Mackie mám. Nemám. Takhle. Diva mrtvá. Pořád čouk, bacha, čouk. Tady je. Všichni čouk. Lucio, krouží. Kud to kroužil. Fá, ten Lucio, to je jiná opica. To je hlavně.